Se starostou města Příbrami Josefem Břihákem jsme hovořili o několika bodech, které probíralo poslední městské zastupitelstvo. Pane starosto, příbramští zastupitelé na svém posledním prosincovém jednání hovořili i o tom, že se sníží počet míst, ve kterých mohou být v našem městě výherní hrací přístroje. Co je hlavním smyslem tohoto opatření? Já bych se trošku vrátil. My jako město Příbram jsme v roce 2008 vydali závaznou vyhlášku a v roce 2008, když jsme začínali omezovat herny v našem městě, tak tady bylo 80 míst, 80 heren, kde šlo toto provozovat. A teď již máme pouze 25 míst, to znamená 25 heren. Takže myslím si, že to snížení bylo velké oproti jiným městům. Samozřejmě, že zde byla rozsáhlá diskuze, například komunisté TOP 09 a komunisté navrhovali zrušit všechny herny, ale jako třeba v Českých Budějovicích, ale ono, když zrušíte všechny herny, tak se to většinou obrátí proti těm městům, protože například v Českých Budějovicích již v sousední obci zvažují, že udělají takzvaný Las Vegas, to znamená, že oni si nechají peníze ty malé obce a prostě bude se to provozovat jinde a hlavním smyslem je omezení kriminality. My jsme tady udělali několik preventivních kroků v rámci kriminality a to je ten kamínek do té mozaiky, je taky omezení heren, proto to děláme. Ale třeba v těch Českých Budějovicích, když zrušíte všechny ty herny, tak dochází k tomu, že tam jezdí utrácet peníze, ale tou kriminalitou si ty peníze ty lidi opatřují v těch Českých Budějovicích. Takže si myslím, že to je kontraproduktivní. Nehledě na to změnil se i zákon, kde výrazným způsobem pomohl Senát, protože ten paskvil, který přišel ze sněmovny, tak ten šel na ruku stávajícím provozovatelům heren. My jsme ho upravili a odsouhlasili, takže 80% příjmu, který kdysi měl stát, tak půjdou přímo do těch obcí a ty obce si budou rozhodovat, kam ty peníze dají a můžou je dát třeba na preventivní programy kriminality. Takže ten protinávrh TOP 09 a komunistů neprošel a prošel návrh, který jsme navrhovali my a snížili jsme další herny, takže v současné době jich je pouze 25. Podle jakého klíče jste určili, která herna má zůstat a která se má zrušit? Ono je to nesmírně složitý, podle jakého klíče to budete dělat, protože v konečné fázi se vám po to nikdo nechce podepsat, protože co si budeme povídat, je to citlivá otázka především pro ty lidi, kteří to připravovali. A samozřejmě berou se zde úvahu například blízko škol, kriminalita, těch kategorií je hodně, ale záleží na rozhodnutí zastupitelstva, takže každý zastupitel si mohl dát jakýkoliv návrh, ale například jsme viděli, že někteří opoziční zastupitelé by rádi něco zrušili a když jsem je vyzval, tak pane kolego, dejte ten protinávrh, já pro něj klidně budu hlasovat, tak už odmít toto dát. Ono se to hezky povídá, ale potom může jsme z jednoho města, potom může docházet právě k nějakým ovlivňováním a tlakům na zastupitele a tady mají většinou strach. Pane starosto, dalším bodem, který probíral příbramské zastupitelstvo, je opětovné zřízení v okrajových částech města osadní výbory. Kolik jich je a kdy se uskuteční volby do těchto osadních výborů? Tak poté, co zastupitelstvo, tuším někdy v červnu, zrušilo všechny osadní výbory, tak jsme říkali, že chceme zřídit osadní výbory znova a chceme je zřídit v osadách, které náleží k městu Příbrami a udělat tady nové demokratické tajné volby, protože tajná volba to je ten nejdemokratičtější způsob, kterýho se můžou zúčastnit všichni občané a zvolit si svůj osadní výbor. To znamená, my jsme teď rozhodli a schválili to, že tady vznikne 9 osadních výborů, já vám je přečtu. Je to osadní výbor Brod, Bytýs, Jeruzalém, Jesenice, Kozičín, Lazec, Orlov, Zavržice, Žežice. A tyto osadní výbory budou mít buď to 3 nebo 5 členů. Proběhnou tady v prvním pololetí příštího roku, klasické tajné volby, kde budou smět volit občané, kteří mají trvalý bydliště třeba v Žežicích nebo v Zavržicích nebo v Orlově. A volení můžou být také občané pouze, kteří mají trvalý bydliště v těchto
na území těchto osadních výborů. Zvolej si těch svých třeba řeknu pět, například v Orlově bude pětičlenný osadní výbor, zvolej si pět členů. Těchto pět členů se dohodne na předsedovi a ten návrh ale musí jít ke schválení do zastupitelstva města. Domnívám se, že my potvrdíme, tak jak si oni vyberou. A ty je budou zastupovat, tu obec, třeba Orlov. Předsedové budou chodit na zasedání zastupitelstva, znášet dotazy k jakémukoliv bodu. To je přesně daný zákonem a já jsem velice rád, že teď se udělá konečně to, že spousta lidí se také ozývalo, že už nemohlo odvolávat ty členy. A tady je důležitý, že ten cyklus volební bude jako do zastupitelstva města pouze na 4 roky. To znamená, že každý 4 roky ten osadní výbor a předseda budou muset, tak jako obhajuju já, svoji práci a lidi mě buď to zvolej za moji práci, a nebo mě nezvolej na 4 roky. Když to teď to bylo tak, že někdo byl zvolen před 10 lety, spousta lidí s ním v té osadě nesouhlasila a prostě tam seděl. A to si myslím, že je špatný, že takhle jsme to udělali dobře a ti předsedové osadních výborů nebo členové, kteří to donedávna kritizovali, tak já si myslím, že se nemusí obávat, pokud svoji práci dělali dobře ve prospěch těch občanů, kteří třeba v Orlově, v Lasci, v Kozičíně bydlí, tak si myslím, není žádný problém, aby ty lidi tam zvolili opakovaně. Samozřejmě, že některým těm osadním výborům předsedům se tento náš záměr nelíbil, ale to je vrchol demokracie. Děkujeme za informace. Naschledanou. Hezký den, naschledanou.